Zdravím všechny rodiče. Já jsem Anna a vítám vás u prvního dílu našeho pořadu, kde vám ukážu, co může pomoct vašim dětem s výběrem střední školy. Já vím, zní to možná jako velká výzva, ale nebojte, společně to zvládneme. Loni mi bylo 14 a dělala jsem přijímačky na střední, takže teď přesně vím, jak se cítí. Byla jsem mega mimo, ale díky podpoře mých rodičů jsem to zvládla. No a teď vám chci dát pár tipů, co může pomoct, abyste to zvládli i vy se svými dětmi. Určitě se často ptáte svých dětí, čím chtějí být. Když jsem byla v devíce, naši se mě ptali taky. Samozřejmě. Moje odpověď byla každý týden jiná. Flash. Mami, tati, já už vím, co chci studovat. Chci být herečka. Vaše děti potřebují čas a podporu, aby se rozhodly. A vy jim to můžete zásadně pomoct. Upřímně, většina z nás toho ví nula. Jako mladší jsem si myslela, že práce dospělých je plná vzrušení a důležitých rozhodnutí. No a ukázalo se, že práce je často o maličkostech a rutině. Ale to neznamená, že nemůže být zajímavá. Je jen jiná, než si většina nás teenagerů myslí. Takže první krok. Mluvte s námi o práci, o té vaší, vašich přátel, kohokoliv. Vysvětlete nám, co vlastně celý den děláte. Věřte mi, že vaše děti budou překvapené. Povídejte si o různých povoláních, co se líbí vám na vaší práci, co vás štve. Můžete pracovat z domova? Máte benefity? Ale zase opatrně, jo, ať nás tím nepřehltíte. Moje teta mi třeba prozradila, že jako účetní má tajnou zásuvku plnou čokolády, aby přežila daňovou sezónu. Přesně takový detaily miluju a určitě zaujmou i vaše děti. Zkuste společně tipovat, kdo je ve své práci spokojený a proč. Může to být někdo z rodiny, soused nebo třeba nějaká celebrita. Není ale důležitý, jestli to je pravda, ale proč si to myslíte. Jestli je to něco, co je vám fuk nebo vám na tom fakt záleží. Třeba já si představuju, že až budu mít role a hrát, budou mě lidi poznávat na ulici. A těším se na to. Někomu by to ale určitě vadilo a herectví by kvůli tomu nedělalo. A někomu by to bylo úplně jedno. Udělejte si společný seznam, kam všechny důvody napíšete. Co by se jim v práci líbilo a co ne. Třeba chci pracovat mezi lidmi nebo nesnáším brzo vstávat. Flash. Chci práci, kde můžu nosit pyžamo. Nemusím vstávat předpoledne a někdo mi platí za sledování livestreamu. Cože? Takový místo neexistuje. No co bych se na to podívala? Tenhle díl je jen začátek. V tom příštím se podíváme na to, jak objevit silné stránky vašich dětí. Jo, a ještě mám pro vás malý úkol. Zkuste si s dětmi povídat o tom, čím jste chtěli být vy, když jste byli v jejich věku. Vsadím se, že je to pobaví a možná i inspiruje. Moje ségra chtěla být cestovatelkou. A víte co? Svým způsobem se jí to splnilo. Každý den totiž podniká dobrodružnou výpravu do hlubin svojí skříně, aby našla čisté oblečení. Oh my God. No, a přesně takovýhle momenty nám doma pomohly uvolnit atmosféru a v pohodě mluvit o budoucnosti. Tak držím palce. Díky, že jste tu se mnou byli a příště se pustíme do dalších tipů, jak vašim dětem pomoct s výběrem školy. Zatím čus. To wear and nowhere to go. Is there a void?